Ráda bych vás vzala na takovou rychlou prohlídku toho, co mi teď přišlo z nakladatelství Kadmos. Jsou tady velice zajímavé tituly a velice rozdílného stylu. Vemu to rychle, abych vás moc dlouho nenudila, ale myslím, že to bude celkem stát za to. Začnu tady zleva nahoře. Je to knížka Practical Horse Massage, zcela logicky o masážích a uvolňování koní. Je určitě vhodná pro ty, kteří netouží úplně po extraodborném anatomickém textu, ale naopak jim jde vyloženě o tu praktickou využitelnou stránku. Jsou tam krásné obrázky, jasné ilustrace, takže ta knížka je taková přímá a není příliš detailní, což má své plusy i minusy, záleží, co si od toho slibujete, ale pokud chcete vyloženě něco načíst a využít, tak tahle knížka určitě pro začátek bude ideální. A v podobném duchu pak je knížka Starting Out in Eventing. Tu bych doporučila všem, co s military začínají, nebo s všestranností chcete-li. Není opět příliš jakoby detailní, nejde úplně do nějakých super podrobností, ale pokud třeba uvažujete o ježdění všestrannosti, anebo naopak chcete se v všestrannosti rozvíjet, ale nejste si jistí anglickou slovní zásobou, tak tahle knížka je určitě naprosto ideální jako takový první krok, protože se tam dočtete vlastně všechno, co je potřeba, už v takové té základní rovině. Takže určitě pro spíš začínající a zajímající se jezdce bych určitě doporučila. Pak tady mám velmi oblíbenou, soudě podle toho, jak rychle se prodává, knížku Schooling Exercises in Hand o práci ze země. Ta opět, jsou v ní úplně perfektní obrázky, perfektní ilustrace. A je poměrně i dost detailní, dozvíte se tam dost o o teoretické stránce, ale i o té praktické. Takže tahle ta knížka určitě pro všechny zájemce o práci ze země a je vhodná. Myslím, že tam ani tolik neřeší lonžování, takže pokud vložně máte zájem o typ práce ze země, který demonstruje slečna na obrázku, tak tady se dočtete mnohé. Potom lateral walk o práci na dvou stopách. To je velmi příjemná publikace, zejména pokud do práce na dvou stopách teprve pronikáte, pokud třeba se chcete seznámit s pojmy jako dovnitř plec, dovnitř záď, plec před sebe, ustupování na holeň a podobně. Je to tam opravdu velmi hezky vysvětleno, není to vůbec složitá angličtina, je velmi příjemná. A přesto to má poměrně dost značnou informační hodnotu i pro zkušenější jezdce. Takže tahle knížka, myslím, ta se hodně povedla. Ač teda si dovolu tvrdit, že obrázek na titulní straně se úplně nepovedl, tak vnitřek už je podstatně lepší. Long Training od Thomase Rittera je taky hodně oblíbená knížka. A v ní se dočtete logicky o lonžování na dlouhých otěžích. Je zase krásně názorná, ale textů v tomto případě už je tam více. Thomas Ritter se věnuje problematice už velmi detailně, ale přesto je to velmi dobře čitelné. Nemusíte se bát žádných složitostí a dovolu si tvrdit, že tahle knížka opravdu poskytuje kompletní a komplexní přehled toho, co byste měli znát a vědět o lonžování na dlouhých otěžích. Na závěr tady mám dvě novinky e-shopové. Obě mě poměrně dost překvapily. Začnu třeba touhle knížkou, The Art of Classical Horsemanship. A nejsem úplně němčinář, takže si nedovolu tvrdit, že když vyslovím Egon von Neundorf, vše to je dobře, ale doufám, že ano. Každopádně, ač opět titulní stránka není úplně asi lákavá, z hlediska přitažlivosti, vzadu je to trošku lepší, tak se v knížce
opravdu dozvíte hodně. Je to opravdu veliká bichle. Shrnuje v podstatě celoživotní dílo a poznání tohoto drezurního mistra, světově uznávaného. A opravdu si myslím, že to stojí za to. Je tam ale hodně textu a asi bych to nedoporučovala úplně začátečníkům. Myslím si, že už to je pro trošku zkušenější nebo pro ty, kteří už trošičku mají zkušenost se čtením v angličtině a hlavně poměrně hluboký zájem o drezuru. Myslím, že tahle knížka by vás mohla dost příjemně překvapit. A nakonec jsem si tady nechala knížku Falling for Fallacies od Jean-Claude Racine. Je zajímavá, hodně zajímavá. Především v tom, že je vlastně postavená na určitém boření mýtu. Ale ty mýty, to není v tomto případě nic takového, jako nejsou to takové ty obvyklé mýty, které byste čekali. Jsou to mýty, které dost možná považujete úplně za normální. Třeba jako, že dovnitř ples by měla být na třech stopách, nebo že krok by měl být vždycky čtyřdobý rytmus a podobně. Je tam spoustu věcí, které on vyvrací nebo na ně poskytuje svůj vlastní názor a podobně. S čímž třeba souhlasit můžete nebo nemusíte, ale rozhodně se u téhle knížky poměrně dost zamyslíte. A ve výsledku, jestli už s jeho názorem souhlasíte nebo ne, asi není tak podstatné, ale spíš ten proces toho zamyšlení a přemýšlení opravdu hlubokého drezuře je tam poměrně dost značný přínos. Takže tuhle knížku určitě ne pro začátečníky, ale pro pokročilé v drezuře a pro ty opravdu, kteří o jezdeckém umění rádi přemýšlí a hodně je to zajímá. Myslím, že tahle knížka by pro vás mohla být se takovým zajímavým impulzem. Takže tady jsou a najdete je taky u nás na e-shopu nechsenes.cz/e-shop.